Už jedeme, přátelé, pojďme se podívat, jestli to povede i Matějoviči Sankovi. Krásně. Ten byl hodně vysoký. Nakonec Mario Lukas, ten nejmladší, který má největší zkušenosti s golfem. Na jeho pout na motokrosových motorkách dokázal jako první jezdec na světě bez ruky dojet rally Albania, a to dvakrát. A v té druhé se umístil na 45. místě asi 150 zdravých jezdců. A pak se rozhodl, že chce skočit na mašině. Právě s Adamem Reiterem trénovali u mě do Molitanu. A dneska se pokusí ustát poprvé v jeho životě salto vzad. Jsme tady měli nějaký pokus, který nešel, ale tentokrát jde o to, aby se, jak vidíte, ta pravačka tam vůbec není, je to vlastně takovej hák. My musíme, je tam můj brácha a taky Pája Němec, který mu musí vlastně přivázat nebo přilepit tu ruku k tomu řidítku, tu umělou samozřejmě. A já nevím, lidi, jestli jste to dostatečně dobře pochopili, když o tom teď Libor mluví. To znamená, že tenhle borec se pokusí jako první na světě. První na světě, totálně. Bude historický okamžik, když se to povede, protože mistr Kaďa, nebo Radek Skalický, jde na to! Tak vytočíte to! Teď to kámo! Soutěž o best trick. Jeho best trick. A vy už víte, o koho jde. Kape. Okay.
A právě penetrujou tu arénu. Právě se líbí, jak chceme slyšet Marvel! A je tak další povídání zákonů. Nádherný lid. Úžasný backflip. A nechně, to je Polopteras. Jako nejstarší úžasný profík na světu. Kříží na první 200 km Dakarový motorce. A jako jediný na světě. Na Dakarový 200 km motorce. Ono je to pak těžký, ale synová motorka není na to. Skoku, který nikdo jiný neskáká. Je to tvoje. Dámy a pánové, já vás zdravím. Tady Zaketa. Tak máme Taky udělejme pořádný bordel. Matyáš jako první, takzvaný kapitán. Hezky, Krištof. Jako další Pavačka na zahřátí. Čtvrtek má na holetí, David Štěpěl. Pavačka, teď už Matyáš první návod do zahřátí. Hezky, Lejky boj! Hezky, Stojka! Krištof Vašek, 12 let.
hezky. Josef Pase. Hezky. Strčit nohy, stáhnout nohy. Dobrá práce, Krištofe. Teď už najíždí, navíc Štěpina. Hezky Superman. Dobrá práce. Jste zažádení do tréninku, trénkou. Co by to šlo? Každý jde. Hezky Superman. To ti se obtíž na věc. Hezky. Superman secret. Motorka musí se popřed a dotáhnout nohy. Jak to bolí. Hezky Superman. Nejdřív nohy nalevo, dotáhnout. Dobrá práce. Navíc Štěpina na rampě. Je Kordova. Nádherně Kordova. Nebyla tady tolikrát dneska, kámo. Super, že to skáčou 12letí borci. Dobrý nápad, dáme taky. Taky co nabil. Byl tam Hendry. Taky jdeme. Na Adama a jeho salto. Pojď ho podpořit, pojďte mu tam tleskat. Naší porodě, ahoj, čele, Instagram Andrew Hardy, světelný klub, co dneska provázel večerem se mnou. je to tak, Andrew Hardy, díky, krásně,